Jo. Dobrý Ah. ráno. Dobré ráno. Nepůjdem na pivo? Můžem. Vemem peníze. Jo. Vemu 10, jo? Já vemu 64. No, tak jo. Dobrý. Dobrý den. 2 piva? Ano, hned to bude. Tady jedna, tady druhá. Kolik to bude stát? 10 denárů. Dohromady? Jo, dohromady. Tak já už jsem to zaplatil. Pojď si sednout. A nechcete náhodou něco k jídlu? Ne. To je dobrý. A dobře. Tady máte, kolik to bude? 60 denárů. Tady máte. Je přesně? Ano, děkuju. Můžete jít. Naschle. Ty jo, toho jsem tady ještě nikdy neviděl. Já taky. Co to je? Co to je? Kde to jsem? Ty jo, nějak mě bolí hlava. Jo, takže nejodu. Dej mu ještě chleba. A když bude omlouvat a tak mu ho nedávej. Kde to jsem? Tak tady máš vodu, no. A konečně voda. Jak konečně voda? Víš tam má chleba? Jo se ti ho dát, ale nedostane. Myslíš, že konečně nebo ne? Máš tu vodu? Prosím tě. Hej, Leku, přineseš mi prosím rybu, mám strašný hlad. Jo. Ty jsi nebyl prostý, máš tam i chleba. Konečně. Co to je? Hele, Reza mi bříže. Zdrhej! Kámo, ne, prosím, nech mě. Kde je? On tady zapal. Rychle! Nezabíjej mě. Konečně doma. Co to je? Co to je? Ty jo, celá vesnice hoří. Dívej! A to tady ti válečníci mrtví. Pane bože. Je někam pryč. Pryč! Do hospody! Co to je? Pomoc! Furt to jde za náma? Nevím, ukáž. Ne, už ne. Kde jsi? Tady. Musíme Jo, tu jsi. Co budeme dělat? Nevím.